Já vás vítám u Fast Technology a na začátek videa si dáme trošku historie. Před představením iPhoneu a společně s tím Androidu byla společnost BlackBerry jedním z nejlepších výrobců telefonů. Jejich telefony kupovala americká armáda, spousta amerických důležitých orgánů a i spousta manažerů volila právě BlackBerry. No postupně tyto společnosti začaly přecházet právě k Androidu a iOS. Společnost se tedy rozhodla, že by se měla dostat zpátky na výsluní pozici. Na letošním CESu nám představila jejich operační systém BlackBerry 10. A nyní jsme se dočkali i telefonů. Podívejme se na ně. Jsou to konkrétně dva telefony, Z10 a Q10. Q10 je telefon v klasickém podání BlackBerry, což znamená, že nabízí 3,1 palcový Super AMOLED display s rozlišením 720x720 pixelů, což zaručuje jemnost 328 bodů na palec. Zároveň s tím má však hardwareovou klávesnici, což je typický znak telefonu od BlackBerry a je to i důvod, proč tenkrát byli tak na výsluní pozici. Samozřejmě to není jediný důvod, ale je to věc, kterou si oblíbili miliony lidí po celém světě. A zajímavostí je, že i přes to, že má hardwareovou klávesnici, na displeji se zobrazuje predikce textu. No a dál má dvoujádrový procesor na taktu 1,5 GHz, 2 GB RAM, 16 GB paměti, které můžete rozšířit pomocí microSD karet a samozřejmě nabízí všechny možnosti konektivity, včetně NFC. Na přední straně najdeme 2-megapixelový foťáček a na zadní straně 8-megapixelový. No a Z10 to je standardní dotykový telefon. Podle mnohých se dokonce podobá iPhoneu 5. Má 4,2 palcový displej s rozlišením 1280x768 pixelů, což zaručuje jemnost 356 bodů na palec, což už je slušné. A parametry na tom úplně se jako Q10. Dvoujádrový procesor, Snapdragon S4 Plus na taktu 1,5 GHz, 2 GB RAM, 16 GB úložiště a možnost rozšířit pomocí microSD karet. A stejně jsou na tom i foťáky. Vzadu 8 megapixelů, vepředu 2. No a teď se podívejme na samotný systém. Jedná se o systém, který, jak jsem zmiňoval, byl představený na letošním CESu. S tímto systémem je možné telefon probudit pouhým přejetím po displeji. To je funkce, která se mně dost líbí. Na zamykací obrazovce vidíme samozřejmě čas, notifikace, události z kalendáře a možnost dostat se do foťáku. Po odemčení telefonu, které vypadá, jako by mizela zamykací obrazovka a zobrazuje se to, co se doopravdy zobrazuje na telefonu, se dostaneme na hlavní obrazovku. Na této obrazovce najdeme spuštěné aplikace a seznam všech aplikací, které jsme nainstalovali. No a na spodní části obrazovky je možnost dostat se do telefonní aplikace, je možnost vyhledávat v telefonu a zapnout fotoaparát. Stejným gestem jako při odemykání telefonu se můžeme dostat i do správce úloh. V něm vidíme i kolik máme nepřečtených zpráv, čím jsou e-maily, Facebook a podobné sociální aplikace. A pokud pokračujete táhnutím doleva, dostanete se do BlackBerry Hub. Místa pro právě tyto sociální a pracovní prvky. V této aplikaci, které můžeme kontrolovat všechny e-maily, pracovat, četovat s přáteli, takže je to takový ucelený sociální klient. No a tažením z pravé části obrazovky se zpátky z BlackBerry Hub dostaneme do poslední spuštěné aplikace. Samozřejmě můžeme táhnout standardně ze zhora a tím se dostaneme do rychlých voleb nastavení, z kterých se můžeme dostat i do samotného nastavení. No a jedním z posledních gest je, že pokud táhnete z levé části obrazovky, dostanete se o krok zpět. Tato funkce je hlavně proto, že ani jeden z telefonů nemá hardwareové tlačítko zpět ani na návrat na domovskou obrazovku. Na telefonu najdeme mimo jiné aplikaci BlackBerry World, což je něco jako Google Play, odkud můžeme stahovat aplikace, hry a vše podobné. A už při spuštění prodeje by měla být nabídka opravdu rozrostla. No a fotoaparát, ten má jednu úžasnou funkci. Umožňuje focení několika snímků před i po tom, co vy vyfotíte snímek. Což znamená, že vyfotíte například nějakou momentku s někým, kdo se má usmívat. Zmáčknete to přesně v ten moment, kdy on mrkne. Ale teď se nemusíte vracet, stačí pouze pomocí časové přímky vybrat jinou z fotek, kde zrovna nemrká. Což si myslím, že je opravdu šikovná funkce, která najde využití. A samozřejmě pak nabízí focení a točení videa. Vše, co známe z normálních smartphonů. Takže uvidíme, jestli se tímto BlackBerry vrátí aspoň mezi firemní sféru. Napište mi dolů do komentářů, jestli si myslíte, že BlackBerry s tady tím úspěje a jestli se vám telefony líbí, nebo jestli si myslíte, že to je další propadáku. Já osobně si myslím, že tento systém i telefony mají dost velkou budoucnost, ale uvidíme, co na to řeknou zákazníci. Zároveň s tím bych se chtěl omluvit, že jsem dlouho nedělal videa. Přeci jenom byl jsem týden na lyžařském kurzu, pak jsem udělal jedno video a teďkon zase dva týdny nic, bylo to kvůli chřipce. Ale můžu vám říct, že točení mě baví a dokud budou mít od vás pozitivní komentáře, budu točit dál a s radostí. Což jsem si uvědomil hlavně v tu chvíli, kdy jsem točit nemohl. Nebudu se tady o tom rozpovídávat. Já doufám, že se vám video líbilo a pokud ano, klikněte prosím na tlačítko like nebo začněte odebírat kanál Fast Technology a zase u nějakého jiného videa. Čau čau.